Kuba a Kuba na rybách. Dva kluci, co milují rybařinu, přírodu a vše s tím spojené. Snaží se obnovit každou zapomenutou louži či bažinu. Takže čau lidi, já vás vítám na našem kanále Kuba na rybách a v dnešním videu jsem se vydal na Mirabelky. Vlastně jsem na Strži, na revíru Cihajský potok 1, jsem tady na tom krásném místě. Není to, jako místo není moc známý, jo, moc lidí sem nechodí. Dá se říct, že jsem tady teď za ty 3-4 dny, co tady krmím, neviděl vůbec nikoho. Krmím tady vlastně od čtvrtka, dneska je neděle. Ve čtvrtek jsem sem házel kolem 3 až 4 kg mirabelek, půl kýble. Pak v pátek jsem sem házel to stejný. V sobotu jsem nekrmil, protože nebyl čas a strašně pršelo, tak jsem sem nechtěl jezdit. No a dneska je den D nebo den B, kdy jdu prostě chytat. Vidím tady nějakou aktivitu, nechci moc řvát, protože ty ryby nesmím vyplašit, je to kousíček od břehu, je to tak 10-15 metrů, co krmím, takže uvidíme, jak to bude brát. Teď se mi vlastně stala ještě jedna hrozná věc a jedna dobrá. Zapomněl jsem si doma propisku, nechal jsem si ji v druhém batohu, takže jsem neměl propisku, tak jsem došel vedle k pánům, takovým postarší páni. Půjčili mi to, byli strašně hodní, se mě ptali, odkud jsem a takový, tak jsem si tam s nimi chvíli pokecal, takže jestli to třeba pánovi vidí, tak jim chci strašně moc poděkovat, jste strašně hodný a bomba, musím vám to nikdy nějak oplatit. A druhá věc, co se mi stala, tak je hrozná, to bylo to, že jsem nahodil, vlastně měl jsem tam 2 polovičky, ještě vlastně jeden prut, ukážu vám oba návazce, jeden prut chytám na 2 půlky a jeden prut chytám na 1 mirabelku pod háčkem. No a ty 2 půlky jsem tam nahodil, nechal jsem to tam asi 2 minuty, pak jsem se rozhodl, že to chci hodit o kousíček dál, protože vím, že jsem nekrmil takhle blízko, tak jsem to tam hodil, no, vytáhnu, zaseknu pařez a urval jsem celý návazec, takže teď to musím nějak vyřešit, návazec si udělat nějak nově, uvidíme, jak to půjde. Druhý prut už mám nahozený, tam vidím aktivitu docela dost, od tam a takhle, tak třeba přijde nějaká ryba, uvidíme, co přijde. Já to nechám teď hodinu a půl nahozený bez zákromu. Když nic nepřijde, tak zakrmíme a hele, je tam ryba. Lidi, už tam byla ryba, slyšeli jste záběr? Neuvěřitelný lidi, jsem tady tak 10-15 minut, už tam byla ryba, yes. Dneska já tomu věřím, fakt tomu věřím, že to bude dobrý den. Rozbalím GoPro, jdem na ně. Zrovna tam byl lidi záběr. A už z toho nic není. Takže nějak takhle vypadá můj návazec, který mám vlastně na 1 celou, jak můžete vidět. Zarážka udělaná, prostě smrkový stromeček. Zrovna teď mi tady musí řezat, bomba. Tady 1 mirabelka, 8 háček, asi 20 cm pletený šňůry, je to 18. Tady je vlastně antitangle, rychlovýměnný obratlík a 10 gramáž vlastně závažíčko. Házím to tak tamhle do té úrovně, tamhle vidíte, jak tam ryjou ryby, tak uvidíme. Zatím jsem tam měl asi 2, možná 3 záběry, ten třetí byl takový maličkatej, tak uvidíme, třeba ještě něco, nebo ne, že něco přijde, ale doufám, že něco pořádného přijde dneska. Je tam první ryba, asi po 5 nebo 6 záběrech je tam první ryba. Nevím teda, co to je. Bohužel jsem si nenatočil normálně výskok na hladinu. Bohužel jsem si to nenatočil. Myslím si, že je to amur asi. Na 80%. A jede mi tam... a už se zasek někde. Dobrý, ne. Tak se ukaž amurku. Jo, je to amur. Krásný amur. Krásný torpédo. Tak ten je krásný. Krásný torpédko. Nádherný amur. 50. Krásný. Tak jsem šťastný, že jsem šel vyzkoušet i tu strž.
Krásný. Amuři jsou prostě specifický svýma výpadama. I když ten amur není moc velký, tak bojuje 100krát díl a víc jak kapr. Tento amur může mít k 50, 48, 49, ale bojuje s ním, jak kdybych tahal tamhle půlmetrovýho kapra, který má třeba 3-4 kg. Amur je s tímhle strašně specifická ryba a strašně krásná ryba hlavně. Je úplně jedno, jak je ten amur velký, ale ten boj je prostě zážitek na celý život. A je tam i ryba, druhý prut. Je tam ryba i na druhý prut. Double, double. Jo, je tam druhá ryba. Double, double lidi, double. To prčic, double, double, double. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Pojď sem, amure, musím tě vytáhnout rychle. Tak, je tam. Tak. Hodíme ho na podložku. Druhý amur už tam asi není. Nevím. Hodíme ho na podložku rychle a půjdeme zkusit seknout druhý prut. Neuvěřitelný. Tak. Hodíme ho sem a zkusíme ještě rychle druhý prut. A tam už asi není. Ne, už tam není ryba. Neuvěřitelný, byl tam double. Bejte se mnou ještě někdo, tak už mám 2 ryby. Nevadí. I tak jsem spokojený. Tak. Neuvěřitelný. Rychle zapnu mobil na hrávání a ukážem si o krasavce. Jsem strašně šťastný. Ne, kurně, padá mi mobil. Tak, vyháčkujeme ho a ukážem si ho. Kolik může mít? No, 8 až 40. K 50 mu moc asi nechybí. Na celou kouli teda, což se divím. Na celou kouli jsem nečekal, jako že přijde nějaká menší ryba, ale i tak přišla a jsem spokojený. Tak. Amur má totálně tvrdý pisky, takže když se mu háček zasekne do pisku, tak se vydává strašně, ale strašně těžko. A hlavně ta hlava, podívejte na tu hlavu. Vidíte? Hlava prostě jak takový, jak to říct, meč skoro. Ta ryba je strašně krásná. Tak se na něj podívejte. Myslím si, že tak 8 až 40, možná 49, do 50 mu moc nechybí. Krásnej. Ještě ukážu takhle, ať vypadá půlmetrovej. Podívejte vy na něj, tak jdem ho pustit. Ještě můžete vidět tady taková krásná čára uprostřed těla. Krásnej. Tak bohužel dablík z toho není, ale takovýhle krásný amurek z toho je. Je to tam. Tak paláv amurku, dáme mu pusinku a doveďme ještě nějakou rybičku, tak ahoj a díky. Musíte ho vždycky nechat, a tenhle už jede. Když je po takovýmhle velkým boji, tak ho musíte vždycky chvilku, tohle je ještě malá ryba, ale když je větší, tak ho vždycky chvilku nechte odpočinout, držte ho za ploutev, než se rozplave, než ucítíte, že prostě chce plavat, protože taky tu rybu tak ho můžete zabít, když jí prostě nepomůžete se rozplavat. Další ryba asi. Teď jsem šel stahovat druhý prut a najednou cítím, že na prutu něco je. Nebo jako ne je, ale že mi ten prut nějak divně jede. Tak jsem to vzal a vypadá to, že tam je ryba. Jo, něco tam asi je, ale nejsem si teda vůbec jistý, co by to mohlo být. Jestli je to amur, nebo velká plotice. Jako určitě to bojuje jako amur, ale ještě jsem to teda neviděl. Jo, amur, jo. Pěkný amur. Ty kokos, pěkný. Tenhle je o kousíček už větší jak ten druhý, nebo jak ten první jakoby, respektive. Tenhle si myslím, že má jedna pade, možná 2 a pade. Ten už je pěkný. Pojď sem. Jo, ne. Ty kokos, tohle je nejhorší u těch amurů, no, ty výpady. Už si myslíte, že v podběráka on najednou udělá výpad a už může být v prčicích. Furt se snažte mít co nejvíc povolenou brzdu, protože amur jak začne halekat, tak je těžký ho zastavit. No, podívejte. Už jsem si myslel 2 minuty zpátky, že budu mít rybu na tom v podběráku a prdlajs. A tohle jsou nejhorší věci, co můžou amuři dělat, ty jejich otočky. Jede. Ty otočky, co dělají, to je nejhorší věc, co můžou udělat, protože v těchto momentech se ta ryba vždycky nejlíp vysekne, no. Že se jí to podaří. A je tam.
je tam. Jo, ten je pěkný, ten je pěkný. Asi nemá 50, jak jsem říkal, nebo možná má, nevím, ale určitě je pěkný. Doufám, že teď nebude chtít, no jo, je větší o kousíček jak ten předtím. Doufám, že nebude chtít teď bojovat v podložce a nebude mi tady skákat. Už se mi to párkrát stalo s těma amurama. Já ho přikryju. Jistota je jistota přece jenom. A zapneme kameru. Ještě zjistíme. Tak. Nebojuj. Tenhle je teda rozhubenější, ale asi jo, asi je větší. Podívejte na něj. Kolem 50, no. Ještě ho dám zase dopředu, ať vypadá prostě velký, aspoň na náhledák. Ukážu vám ho tady. Možná je větší, nejsem si tím teda úplně jistý. Tak, položíme ho sem. Teď možná bude halekat. Nebude, dobrý. Si vemu rychle metr a zkusím ho změřit jenom tak pro odhad. Nechci si ho brát nebo tak, ale chci jenom zjistit to odhadově, kolik by mohla si tak mít. Co tady tahám za ty ryby, tak nějak no. Tak co hochu, je takový, tady na té strži nejsou ty amuři prostě tak tlustý, no. A zase jsou pěkný. 48, no, 48, 49, kdybych měřil ze spodu. Tak 48, no, přesně o tom mluvím. A je tam i na druhý prut ryba, jo, je tam ryba. Už ne, už pustila. Tak ho rychle pustíme. Jo, je tam ryba, je tam ryba, je tam ryba. Plav. Je tam ryba, lidi, možná tam je ryba. Pojď, rozjeď to. Pojď. Už asi pustila. Do prčic. Byl tam záber. Kurňa. Teď jsem přišel možná o pěknou rybu, kdo ví. Neudělám s tím nic. Bohužel přišel jsem o ní. Zase už mohl být dablík. Ryba už tam není. Jo, mirabelky už jsou v háji. Ještě jinak jsem vám chtěl říct, že když vytahuji vždycky takhle návazec nebo tak musím vytahovat rychle. Nesmím si hlídat, jestli tam třeba nezůstala náhodou mirabelka, to nesmím to tahat pomalu, protože tady je strašně moc větví a kmenů a kdyby to v tom zůstalo, tak přijdu o celý návazec. Tak já si tam jdu dát mirabelku. Ukážu vám i, jak to tam dávám, jenom tady vypnu mobil, ať to zbytečně nenahrává. Tak, vemu takhle mirabelku, je jedno, jakou tyhle mám zrovna od kamaráda, jsou taky už starší trošku, ale furt tam drží na tom háčku, takhle to rozříznu na půlky, udělám takovýhle prostě otočení, tak, teď pusou vyndám tu, no jak se to jmenuje, pecku. Tak, pecka je venku a teď už to tam jenom napíchnu. Takhle mám velký háček, protože tam ten návazec mi urvala, jak jsem říkal už na začátku. Tak, takhle. Ještě jsem říkal, že tady chci zakrmit kolem půl jedný, teď je půl jedný, ale když berou, tak nebudu krmit. Nemá to cenu a hodím to tam. Někdy se stane, že ta mirabelka prostě spadne, ten jeden kousek, tak to prostě musíte vytáhnout a hodit to tam znova, protože jeden kousek nemá moc cenu. Nebo aspoň pro mě, když chci tahat trošičku větší ryby. Takže tady je vlastně můj druhý návazec, jak můžete vidět. Tady jsem musel dát takhle 3 bročky, protože jsem urval, jak už jsem říkal, tak jsem urval v opařez vlastně volůvko, takže jsem tam dal takhle 3 bročky, kmenový vlasec asi 20 cm, možná 15, tak dávám 2 půlky, dávám to tak, aby háček koukal, jenom trošičku, aby mi to zase nespadlo, abych to nenapíchl málo. No a takhle se já chytám tento prut. Zatím teda mám obě ryby tady na ten prut, který je úspěšnější, kde je jedna pod háčkem, tak uvidíme, no, jestli se na tenhle prut ještě něco zadaří. Jsem tady asi 3 hodinky, tak uvidíme. Tak, jdem si tam naházet pár koulí, protože už je to asi hodinu bez záběru. Tak třeba tam nějaký nalákáme, oni amuři jezdí docela dost v hejnech, není to tak vždycky jasný, ale dá se říct, že jezdí docela dost v hejnech, takže když to hejno najede do toho místa, kde zakrmím, tak je prostě větší šance, než když to hejno hledá jednu kuličku, chápete asi. Takže to kurně zkusíme trošičku za to naházet. Moc daleko.
Ještě dám 2 lopatky a kašlu na to. Zase toho tam není moc, tak si myslím, že to takhle stačí a teď už jen prostě čekat na nějakou rybu. Tak už tady sedím asi 2 hodiny bez záběru. Od vlastně 10 asi do 12:30 brali prostě ryby, záběr tam byl, dá se říct, každou půl hodinu. Od té doby nic, takže aspoň budu vědět, jak tady na strži berou. Budu to mít tak nějak oskoušený, uvidím, budu tady asi tak do 3. Pak se půjdu najíst, nemám sebou žádné jídlo, jenom pití, tam můžete vidět. Takže si dojdu asi najíst na hodinku, na možná 2 hodinky pojedu pryč a pak tady třeba do 8 do 9 budu. Uvidím, jak se mi bude chtít, třeba ne. Třeba začne hodně pršet, tak vidíte počasí a vykašlu se na to úplně, uvidíme, no. Uvidíme, jak mi to půjde. Za chvilku budou 4 hodiny a já už nemám náladu na toto, na chytání, takže jedu dom. Vyházel jsem tam ještě celý kýbl tady, vlastně to, co mi zbylo, tak jsem tam vyházel. Dneska se ještě pro nějaký mirabelky dojdu, zítra tomu ještě chvíli věnuju, no a potom už na to kašlu, potom, nevím, mě ty mirabelky se zdají takový prostě, že ty ryby nějakou chviličku berou, pak je to prostě už celý den mrtvý, nevím, no. Uvidím, možná jsem třeba ještě večer zajedu, uvidím, no. Nedupej. Je tam. Jo, je tam Tome. Tome, je tam. Já vím. My jsme zasekli někde. Jo, jsme zasekli. Mém podběrák. A vyndej z toho tu lopatku, ale počkej. My jsme někde zasekli. A to není dobrý. Někde u kraje. To není u kraje, to je daleko. Ach jo. Jsme někde hodně zaseklí. A tam zůstala i ryba zaseklá asi. Ona navidí? Ne. Tak to nevím, jak to uděláme, Tome. Zkusíme jí chvíli nechat vyjet. Jestli se jí podaří vyjet, jestli ne, tak... Přestaň tady, Tomíno, dej ten podběrák na zem. Tak. A polož ho a nech ho. Tak a musíme počkat, jestli ta ryba bude chtít vyjet nebo ne. Jestli je tam zaseklá háčkem, tak to je v prčicích. Tak to jsme urvali rybu. A nebo pro ní budu muset vlízt. Ale to zase vyplašíme ostatní ryby. Tam je to šťastný, když mám malý holiny. No to tam asi nedošáhnu, no. Tam je nějaký kmen nebo tak něco. Ryba už tam asi zůstala zaseklá. Vůbec. To vůbec to nedostanu ven. Tam zůstala ryba zaseklá s háčkem i někde v kmenu. To jako... No ale tam jsou to mé stromy, víš? Tam zůstaly ještě... Ne, tam zůstaly kmeny stromů. Teda, no, jakoby prostě pařezy, no. To musíme urvat. Ty vogo, to ani neurvu. Jo, ještě to venku. Hele jo, máme aspoň něco nám zůstalo. Jo. Dobré. Ale plave tam to kamení. Teď tam plave ryba i s háčkem. Tak jsme urvali jenom takhle. No, fluorokarbon se nám tady přerval. Jinak nám všechno zůstalo, ale to už nám je k prdu fluorokarbon. Jo, je tam. Je tam. Jo, je tam. Je tam, Tome.
Ne, nejsem zaseklý. Pojď honem, podběrák. A dej ho do vody. Teda nevím, co to je, ale... Ty Vogo, viděl jsi to? Viděl jsi to tohle? Jak vyskočil, je to amur. A doufám, že to mám natočený. Teda nevím, co to je, ale... Ty Vogo, viděl jsi to? Viděl jsi to tohle? Jak vyskočil, je to amur. A doufám, že to mám natočený. Prosím, že to mám natočený, takový výskok, hustý. Tak, hele. Jo, ber ho, zvedej. Je tam. Pěkně, půjď. Tak, pust. A běž rozložit podložku rychle. Běž? Víš, co je podložka? Tak ji rychle rozlož a dáme na něj amura. Krásnej. Krásná jízda, jak jste mohli vidět, vyskočil úplně nádherně. Tak rozlož ji a někam ji tam polož. Ne, tam na trávu. No jo, amurku. Tak. Má to teda prošitý skrz na skrz, teď na to koukám. Bacha, Tome, bacha. Tak, bacha. Tak. Stejná velikost jako včera. Vyháčkujem to. On to má prošitý, no. Ale krásný, viď? Ochu, jak ty jsi to prošel, to mi řekni. Doufám, že výskok šel vidět. To byl krásný. No, vyskočil krásně, viď? To vypadá jak velikánská bělice. Jenom tohle to má, vidíš tu špičatou hlavu, jakou to má? Hele, vidíš? Bacha, jo? No, se nevybojoval ve vodě, tak bojuje teďka tady, no jasný. Není vybojovaný. Ale vůbec. Dáme tohle na stranu. Kurňa. Tome, hlídej ho, ať nevyskočí. Tak. On tady má krev. Má tam krev? A tak to. Jestli tam má kapičku, to nevadí. Tak pust ho. Bacha. Tak. A ukážem se s ním. Stoupneš si vedle mě? Namoď si ruce. Pořádně. A chyť ho za ocas. Ne, počkej. On ještě není vyblbnutý. Tak, teď ho chyť za ocas. Ještě ne. To on takhle blbne, víš, on není vyblbnutý. Tak teď ho chyť za ocas. Podívejte na ní lidi. Tak 50, no, tak ho jdem pustit, pojď. Pustíme ho. Krásnej, viď? První amurek. Krása. Škoda tam toho, no, ten se tam zasek. Tak běž. Ještě není vůbec vyblbnutý a už je pryč. Obá rychlost. Vůbec se nevyblbnul, tak bojoval teď tady na podložce, no. Tak bohužel už jsme to po třetí urvali. Urvali jsme to už teď s volůvkem se vším, takže máme udělaný úplně nový návazec. Tady takhle 4 broky, asi 50 cm v lasce a tady takhle zase, už nemám skoro háčky, prostě už máme, myslím, že to je teď, dneska je to urvaný 3. a 4. dohromady, takže bohužel 4 háčky už jsem tady nechal. Dneska chci dělat takovou strategii, že po každé rybě, co chytnu, tak tam vždycky hodím 5 mirabelek. Tak to zkusíme hodit. Štve mě teda ten první záběr, no, že se zasek ten amur ve stromě, ale buď tomu to odhně, anebo tam chudák umře, no, ale jako s tím já bohužel vůbec nic nenadělám. A do vody se mi zaslíst nechtělo, protože tady je docela hloubka. Naházíme tam takhle 5 koulí a jdeme čekat. Že se ne. Jo, je tam, není. My jsme zase zasekli někde. Ne. Do prčíc. To ne, Tome. Ne. Kurňa. To mi neříkej, že další návazec hájí. Ne, lidi. Druhý návazec zase v háji. To není možný. Jízda jako prase a návazec v háji. Do prčic, Tome, to je v háji, viď? Tak doufám, že neutrhneme aspoň to krmítko. Prosím.
No myslím volůvko, víš, zátěž. Prosím, ať tam zůstane. Jo, je tam. Ne. Pojď. Jo, dobrý. Máme aspoň to. Jo. Máme to bez háčku, ale máme všechno ostatní. Dobře mi, pojď. Placákole. Yes. Aspoň tohle máme. Tak lidi, byl tam zase další záběr hned a zase jsme byli ve stromě. Já to nechápu, prostě ty ryby tam zajedou tak rychle, to není možný. Tak bohužel, jak jste mohli vidět, už jsme přišli o 4. háček, mě už zbývá poslední jeden, ještě jsem tam teď jeden nahodil. Přemýšlím, že na příště asi změním místo, zkusím zakrmit někde jinde, protože už mě to nebaví. Samej pařez, nebo je to prostě strom, furt to urvávám a ty ryby kvůli tomu padají, uvidím no. Ještě tomu dám možná zítra, uvidím no, musím koupit zase nový háčky. Podběrák, Tome. Ne, spadla. Pustila. Do prčic. Nevadí. Tak nic. Ale byl tam záběr aspoň. Nevadí. Je tam. Jo, je tam, Tome. Ne, my jsme tam zase ve vásce. Ne, už to pustilo. No a teď jsme chytli ještě strom. Bomba. To je v háji, Tome. A už je to venku. To prčic. Ukáž, je tam háček? Není tam háček. No nic, Tome, už jsme mohli mít zase rybu. No, nemáme rybu. Tak nic, tak musíme chytit ještě jednu, no. Tak, už jsem tu 3. den, jak můžete vidět. Mám nahozený oba pruty. Bohužel zapomněl jsem si, jak můžete vidět, nemám tam swinger na tom druhém prutě, kde chytám vlastně na 2 poloviny. A ještě jednu vlastně strašně pro mě strašně závadnou věc, pro vás je to asi jedno, ale zapomněl jsem si mobil na natáčení vlastně ryb, když je mám tady na podložce, takže jsem si musel vzít svůj, co mám normálně i bohone, tak doufám, že kvalita bude furt stejná, protože jako i když je to Android, to na co točím, tak si myslím, že kvalita je strašně dobrá na to, že ten mobil je starý třeba 3-4 roky. Jako určitě si chci pořídit třeba někdy kameru na takovýhle natáčení, teď vlastně točím z GoPro, už mám nový GoPro Hero 9, ale kdyby prostě jsem se na to jako odvážil a měl na to peníze, teď v nějakou chvíli, tak bych si koupil i kameru, abych prostě neměl šanci to zapomenout, protože ten mobil nechám na stole, zapomenu ho a je to. Tak já už to balím, přišly takový 3 kloudnější záběry a ještě mi tady zbyly mirabelky. Uvidíme, jestli zítra půjdu, jestli nepůjdu zítra, tak půjdu ještě možná den potom, podle toho, jaký bude počasí. Dneska bylo hnusně a takhle už určitě jít nechci, naházím si to tam a uvidíme, třeba se mi sem ty ryby zase třeba na zítra nebo tak stáhnou. Dneska teda jen takový 3 kloudnější záběry, jeden z toho jsem i seknul, měl jsem tam asi 3 sekundy na prutě, ale po chviličce mi spadnul a další 2 byly jen takový, že to prostě vyrazilo nahoru a to bylo všechno. Tak dneska už asi poslední den, co jdu na Amury, na mirabelky, zase stejné místo. Včera jsem tady nebyl, včera jsem ani nekrmil, tak uvidíme, jak to dneska půjde. Mám úplně nový zase návazce, protože už mi došly zátěže, nebo vlastně, no jak to říct, těžítka. Takže musím chytat takhle, mám tam daný krmítka, ještě starý, tady můžete vidět na jednu, takhle zase prostě podháček, jedna mirabelka. A tady jsem teda udělal teď trošičku změnu. Tam mám furt to stejný, dá se říct, jenom jsem tam dal 3 půlky, tak uvidíme, jak to půjde, no. Jinak tady můžete vidět fluorokarbon a tady je pletenka 18. Na žíželku. Chceš to vytáhnout? No. Já jsem ti kopl do žitý, sorry. Tak co to bude? Nemáš záběr. Ne, to byl asi vítr.
Teď to bude amur, koukej. Jak jsem ti to zakrmil těma mirabelkama. Zase to zvedni trošičku nahoru, ať nechytneš ten kmen. Tak pojď. Vidíš ho? Nevidím. Jo, tady, takhle před náma kousíček. Tamhle teď udělal vír, on zajíždí do těch kmenů, bacha. Bacha ti tam nezůstane. Aha, on je ve stromě. Vidíš? Aha. Ne, to vytáhneš. To ještě vytáhneš z toho stromu. Jo, dobrý, máš to, nemáš ještě. Nemám. Jo, dobrý, už to máš venku. Dobré. Kapřík. A pěkný, hochu. Není asi nějaký obrovský, ale je vysoký jako prase. Pojď. No. Ten už má míru. Ten už má 45, tak běž. Nebo chceš kapra? Řekni na žížalku, že byl. Jo. Tak se na to lidi podívejte. Přišel za mnou prdlaj z Pepa. Pavel a Štěpán a podívejte, jaký krásný kapřík se jim povedl na žížalku. 46 cm. Krásný. Tak co, budeš ho pouštět, nebo si ho budeš brát? Tak ještě už jsme balili a Štěpánovi ještě stihl skočit nějaký kapřík, tak mu ho jdu podebrat. Rozdělám podběrák a podeberem ho. Je pěkný? Malej? Nevadí. Aspoň něco. Počkej, já rozdělám rychle podběrák. Zase na žížalku. Ne, prdlajs. Na tu, že? Na medovku. Ale ještě medovou kuličku. Jo. Pojď. Tak. No, to je hodně malej prďola. Kolik může mít? 30? No, 30, no, můžeme. Položíme ho tady jenom rychle a jen se s ním ukážeš a pustíme ho. Už je klidnej, dobré. Vyháčkujte ho. Tak krásný kapřík, překáží tam Pavla hlavou. Krásný. Tak ho pust, pojď. 30, viď, tak jak. No. A pusu jsme mu měl dát, ať ti pošle ještě někoho. Tak. Je tam. Jo, je tam amur. Yes. Je tam. A pěkný. Musím dojít pro podběrák. Ne, on mi jede přes druhý prut. Pojď sem, kámo. Pojď sem. Pěkný, amur, pěkný. Pěkný. Hodně pěkný. 50 má určitě. Jo, ten je pěkný. Je tam. Yes. Ten je hodně pěkný. 55 má ještě. Krásný amur. Ještě vyndám rychle podložku. Nebudu polážet na zem. Tak. Hodně pěkný. Yes. Tak po 5 dnech se to vyplatilo. Čekal jsem tady na něj 5 dní. Konečně přišel nějaký pěknější. Jo, ten je pěkný. Ten je hodně pěkný. Tak ten je. Podívejte na něj, lidi. Nádherný amur. Krásně za krajíček jenom. Vyndám mu to, zapnu si kameru a natočíme se. Podívejte na něj. Tak konečně se mi to splnilo. Sice je chudák celý obouchaný. Není to ode mě, je to asi od toho, jak tady žere jak tady žere ty mirabelky a je tady malá hloubka, tak se o to asi trošičku omlátil, ale podívejte na něj. Já si myslím, že k 60 už mu moc nebude chybět. Já tě hned pustím, podívejte na něj. Tak, ještě se ho rychle změříme. Položím ho tady, přikryju ho podběrákem, ať nevyskočí. Takhle odhadem 55 má, 55. Krásný amur. Ještě vám ho tam naposled ukážu. Tak a jde zpátky. 55 amur krásný. Tak a jde zpátky. 55 amur krásný. Podívejte na něj. Nádherný amurek.
k 60 už mu moc nechybí, můj cíl je teda 60, kdyby se mi ještě dneska 60 povedla, byl bych šťastný, ale tenhle je taky krásný. Tak kámo, počkej, a už plave, už je pryč, yes, je to tam lidi, 55 krásná, konečně. Takže tohle už je pro tohle video všechno, dneska je den 6, co tady jsem, vlastně vynechal jsem 2 dny, kde jsem nechytal. A chytil jsem dohromady 4 amury, byli tady za mnou ještě kluci Pavel a Štěpán, ty vytáhli 2 kapříky, největší můj amur vlastně byl 55, tenhle rok se mi teda vůbec na amury nedaří, jakože amury mám pochytaný, ale nemám jich moc ani nějak velký, bohužel minulý rok to bylo víc úspěšný, takže mi do komentářů napište, jak se vám tenhle rok s amurama dařilo vám, třeba na mirabelky nebo na rohlík. Trošičku mě to zajímá, protože mi se fakt ten rok vůbec nedařilo, takže mi to tam napište, já se s váma loučím, dejte like, dejte odběr, sdílejte tohle video, ať se to dostane mezi co nejvíc lidí, ať mi tady napíšou, jak se jim tenhle rok dařilo. A já už tady krvit nebudu, tenhle rok už na mirabelky kašlu, protože se mi to jako vůbec nelíbí, jak ty ryby teď prostě amuři vůbec neberou. I na rohlík mám potahaných víc ryb jak na mirabelky, což už je co říct. No nic, takže tohle bude všechno pro tohle video, dejte like, dejte odběr, napište nějaký komentář o tom, jak se vám tenhle rok s amurama dařilo a já se s váma loučím, zatím čus.